Čaute lidi, tady Luky s Domčou. Domča bude také natáčet, že? Čaute lidi. No a zahrajeme si velice dobrou, že jo? Budeme stavět náš hrad, takže... Vy jste už se vy připojil. jste ho ještě ani neviděli, nepřipoju, ale zapínám si kameru. Aha. Už jdeš natáčet, už natáčíš. Ty jsi to stopl. Jo. Že jo, tam nemají reklamu. Čekajme. Mamičku jsem ti udělal. Amigos. Já už jsem to udělal. Kur. Dominik, neznamená, že děda odešel, že budeš sprostá. Od boží. Přestaň sprostě mluvit. Však kur. No, To není sprostá. no tak. Никогда больше не платите за робоксы и получай одежду бесплатно. Stop. A náš hrad je obří, že? Aha. No prostě je obrovský, to uvidíte prostě. Už. Sice to nevypadá, ale ještě to mám hotové. Takže čaute lidi. Dneska Stavíme to den, ne? Ani ne, že? 2 dny to Já jsem- stavíme. Já jsem ještě v té jeskyně, takže jdu A nahoru. dneska to budeme hrát komu svět a počkat, jdu tu. No a to dneska, to je znamená baráček. No a Lukáš už vyšel, jo. Jsem ve sklepě. Čau. Čau. Tady je náš hrad. Aha. Takže jdem asi tak. Dominik mi pak pošle to video, já vám ho dám na YouTube, že? Kolem hradu bude opevnění, jo? Takže lidi, Já tu ještě dávám nahoru koberec. že kdyby se tu někdo chtěl dostat, tak se to ani nedostane. Že jo? To je NPC. OK. Kamo. Máš Instagram? Ne. Sakra. Takže aby ti lidi mohli Proč tam sledovat. byl tlačítko? Protože z druhé strany, prostě zvenku, to pak nemůžeme to zavírat. Můžeme. No ale otevírat ne. Jo. Ne. To neumím. Takže tam z jaké strany to dáš. Jsou to ve všechny patro. Je, už tu jsou všechny patra. I koberec tu dávám. Tohle je prostě vyhlídková. Mhm. Tady naše krásné město vidíme. Jsme králové. Zatím to není město, zatím to je stupid. Jako ok. Já za minutu neuvidím nic. Právě jsem se dal teďka Night Vision. No a prostě dneska to je short. Že? Co? Dneska to je short přece. Ty neděláš video, ale short? Ano. Dneska je short. Ty to máš na Instagram? No. Už nechápe. Aha. Kde jsi včera bol? To mi teraz vysvětli. Já tě teraz miluju. A lidi rozumíte řešit, protože nejsem Čech. Jsi Čech. Ale přece nejsi
Číňan prvního století. Jo, ale já tomu rozumím. Do pitíčko. A dneska nevím, kolik to bude trvat minut. Asi víc jak hodinu, ne? Jako už jsem natočil Dokud se mi nevybije. jako už jsem prostě natočil hodinové a půl. Já jsem otočila i 3 hodiny už. Hodinové a půl. Já jsem točila i 3 hodinové, ale to jsem ještě nebyla ani youtuber, to mám na Facebooku. What the fuck, a teďka jsi youtuber. A mám... Počkat, jak to vypadá? To vypadá jako nějaký klíč. Já už jsem nad mrakama. Jak lahvička. Já už jsem nad mrakama. Tak vidíš, jako lahvička pití. A jo. Je. Takový jsme mohli postavit hrát. Jde takovou srač. Já jdu dolů. Já ne. Já jdu dělat to opevnění. To nepotřebuji, ne. Já už budu mít plný inventář. Mně už vypršel Night Vision. Tak to je dobré, no. Tak, dáme tu mříže. Aha, mříže, no. To nechci. Já už jdu za tebou. Já jsem nahoře. Aha, on je den totiž. Mě den, ty vole. No teďka vidíš ještě líp. No ne, takže zabezpečení, že? Ale ještě nedělej zabezpečení. Level bucket. Že je to chci udělat zahrádku. To můžeš udělat vevnitř. Když máme tolik pater. Třeba nahoře uděláme zahradu. A jo. Počkat, co jsem chtěl. Jo, schody. Já to udělám hluboké. Kamenné schody a žebřík. Já budu dělat takovou rozhlednu, prostě takové věže. A pak to spojím. Aha. A Ježišmarja. Ještě to Bože, to by hrabe. ještě to tam mržíže. A kdybyste chtěli z toho skočit, tak sípnete. Tak nepřežije to prostě. Mhm. Tam skeleton. Pojď do toho. Tam skelda. Běž do té lavy. Pojď do té lavy. Běž do té lavy. Už chcípa. Jo. Si vezmu lopatku. To vidím, jak to tam těžíš. Tak. Říkáte si, že to není úplně dobré zabezpečení, Protože to není vůbec. je to... Ale to město uděláme až tam někam, ne? Jo, já budu... Tam vykacíme všechny ty stromy. Já jdu stavět teď jeden baráček, půjdu. Ok? Tak to už udělej tam, prostě vedle toho hradu. Nebo vedle toho, nebo dostav tam ten barák. On není vůbec dostavěný. Ale... Aha, ty tam teďka jdeš. Jemu tam chybí jenom kámen. How to get free Robux. A dveře. You can have all of it. A dveře. Look, Robux coins have been added to my account. Pak si Download and udělám open the už game. nether portál. Ty to nestopuješ? Já s lidmi vždycky mluvím, že jo. No ale třeba tam bude něco uchylného. A to nemusí jako vidět.
To je docela dobré, ne, ta rozhledna. Tak to nemůžu ukazovat Čum. dětem. Tady se to totálně laguje. Jo, takhle to vypadá. A to udělám na všech 5. To bude hodně dobré. Já mám 53%. Já mám 47. A já budu asi muset končit. Takže mám to málo to. Mám tak Jo lidi, takže já už končím u dalšího videa. Zase nazdar. To bylo videolist. No už bych to tam měl mít. Bum. Bum, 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 bum. No to trvá 8 minut. baraček je hotový. Mhm. A střechu si tomu udělal, ne? Jo. Okay. Jako bude to takové sídlo, ale nebude to jako hrad, ale jako... Víte lidi, my jsme byli dře, ale ne, jako, vy si myslíte, Teďka se vůbec nesnažíme. no, protože my jako děláme video, aby to vypadalo jako, že stavíme jako noubavy, víte. Jo, a tam ty baráky jsou naše, to jsme se nesnažili, ale tady jsme se totálně snažili. Můžete to vidět, že to máme totálně obří. Mě tohle je dobrý balak, i tamto. To je moje, ten velký je můj. No jako společné, když se řekneme, ale tomuhle vládnem. Čemu? Tomu všemu. Spíš já tomu vládnu. A já, když jsme stavili, A jo. Ale Jasonovi to vůbec nepatří. Takže on taky se mnou hrál, vole. On si dal na tu pec nahoře, si dal nějak... já udělám ty lampy, jo? OK. Ty víš, ne, jak se to dělá. Jo, normálně vím. Asi nevíš. Dělá se to takto. Čuměl. Já vím. Vezmeš si toto. To. Já vím, Dominik. Počkej. Toto. Kur. Co? Co? Vidíš, už mám, už... Kámo, to ne... Já to Řekni- nechci tak. Ty to chceš jako blok? Toto a toto na sebe. Aha, já už to... Jako co? Nebože, já ti to pak ukážu. Fe, co... Jak jsem to udělal? What? Že na to dáš normálně jenom... Jaký blok? Ukáž. Jaký? Bože. I'm Ty gonna vole. tell you guys a free fire hack. Take the following steps, you can redeem infinite free diamonds. Just try this out. First, choose the video you like. Then, watch the video. After watching, you can get Komu jsem úplně jich dal. Proč? Tak ty nevíš, jak se chová. Jaký? Tento? To ukážu. Musíš si vzít. Tohle. To už mám u sebe. Aha, jo. Tohle a... Kur. Tohle. Musíš... Aha, tak to. A na to dát tu krávinu. A pak na to dát tu krávinu a bude to svítit jenom v noci. Fakt? Jo.
To je redstone lampa. Musíš čekat. No lidi, takže myslíte si, že to máme zatím pěkné? Já jo. Mně se to líbí, mně to akorát stačí. Mně stačí jenom takovou na podnosu. Od teďka, pokud chceme říct nějaké zprostřední slovo, tak řekneme píp. Píp. Já už toho mám píp. Já už to mám ale dost. Ještě mám. A na to dát tu pípkovinu. No ano, svítí to. A je noc. No tak na to klikni na tu pípkovinu. A ráno se to zhasne. Kámo, to postavit jako Jason, tak on postaví aspoň tak 5 bloků vysoko, kámo, a my to děláme 18 bloků vysoko. Možná i víc. Ne 18. Fakt? Mhm. Počítejte ještě jednou. Okay. Čekaj, já to spočítám. 34. Tak dík, no, že jsi to spočítal za mě. No, počkejte ještě jednou. Padesát. 50 bloků to nemůže být. Může. To by bylo trošku u mraku. Je to u mraku dost. Ale pořád to je málo. Jako neříkám, že to je dost malé, ale jako... Kam je stup? No už to svece. A čau lidi, tohle by bylo to naše video už. Tak čau.